Jeden z mých nejdůležitějších typů pro zimní mrazivý rybolov, jako je tohle dnešní krásný prosincový ráno, venku mrzne, když praští, aktuálně -3, -5. Dali jsme pár náhozů a na tomhletom prutu, jak možná můžete vidět na detailu, už mi namrzají očka, namrzá mi pletenka a to chytání samozřejmě není jednoduchý. Ta šňůra začne hučet, začne se odírat od ty očka. Často, až bude mrznout trošku ještě víc, tak to chytání bude vlastně úplně nemožný. Když to tenhle ten prut, ze kterým už jsem taky chytal, jsem ráno ošetřil touhletou vychytávkou, která se jmenuje Penishu. Je to zvláštní název, ale je to vlastně japonský sprej od značky Varivas, který je přímo určený k aplikaci na vaše navijáky, na pletený šňůry a je to opravdu zásadní produkt pro zimní rybolov, protože téměř dokonale zabraňuje namrzání vlasce. Tenhle ten produkt doporučuji aplikovat buď to už večer dopředu, nebo brzo ráno, než vyrážíte na ryby. A aplikuje se úplně jednoduše, pouze tím postříkáte cívku, on díky svýmu vlastně takovému tekutýmu silikonu se krásně nasákne do toho vlákna pletený šňůry, nasákne se vám do celé cívky a dokonale zabraňuje namrzání.